Čuse, Švedika, dneska u Švedika se z dalšího Lily Islandu v Minecraftu a dneska lidi tady máme úplně další pokračování. Dneska lidi budeme konečně stavět konečně nějaký pořádný baráček nebo trošičku vylepšený, co si budem. To, že tam ten stan je za náma, tak je fakt jako mrňavej a jako chtělo by to prostě něco vylepšit. A dneska prostě budeme dělat další věci, krom teda tady tohle baráku určitě budeme minovat a určitě budeme tady zase vylepšovat stromy, farmu, všechno možný. Možná se dostaneme klidně i na ten fishing, pokud ne, tak když tak fishingu děláme příště, ale musím říct, že se na to strašně těším, protože ta mapa, ta minihra mě fakt strašně baví a jako fakt jsem na to natěšený. Takže lidi, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, a když bude přes 800 like, jako vždycky, bude to skvělý a abyste věděli, natáčíme další díl, protože jako v podstatě jako by mě to hrozně baví a prostě nemohl jsem to vydržet, že bych prostě čekal třeba týden na to, abych mohl to konečně natáčet další díl. Takže jo, prostě natáčím to hned. Nicméně, ale abych ještě jenom tak řekl, tak lidi budu moc rád, když mi to napíšete do komentářů, jakou oblast bych měl upgradeovat co nejvíc. Protože třeba jako jaká vám se prostě zrovna oblast líbí nejvíc, jestli třeba ten barák, nebo jestli mám nejvíc upgradeovat třeba ten lumber, právě na to, abychom teda mohli právě kácet ty stromy tady nahoře, nebo jestli mám prostě upgradeovat ten mine, nebo s tou farmou, prostě co vás nejvíc zajímá, napište mi to ještě tak do komentářů a jo, já se od toho budu prostě nějak jako prostě činit. Nicméně, my teďka se dneska upgradeneme teda ten barák za 3500, budeme mít teda novýho vizitora tady a jo, já to dělám větší baráček, tak jdem to teda vycraftit, kámo. Ale tak konečně mám normální barák. Konečně. A máme tady Little Lily, nějaká další veverka. Proč mi zatím momentá přijde, že tady máme samý veverky, to je šílený. Ale dobře, no zatím to řešit nebudeme. Máme Little Lily. Počkej, já tady nahoře jako můžu. Kámo, jak můžu vlézt nahoru? Tak to je top. Ale vypadá to, že spíš jako asi tady spát jako nemůžu, jo. To je celkem jako docela na prd. Ale nevadí. OK, hele, Little Lily. Co tady po nás je Little Lily? Hello friend, Tim Cranny mentioned you are also Lily. Jo, dobře. Ona je Little Lily a já jsem Lily. Tak to je skvělý. A ještě nejvíc vtipný by bylo to, kdyby tohoto video stříhala taky Lily. Ale Lily, tu už jsme dávno odkreagovali, že jo, na druhém kanále. To mě mrzí, já jsem se tak snažila. Takže to říkat radši nebudu. Takže jí máme prej, máme jmenovat Little Lily, dobře, takže to je v pohodě a máme si jí něco zeptat. I love acorns, they are my favorite snack. Počkej, takže já jí mám když tak jasně, proto tady jsou třeba ty seedy a podobně. Vy možná některým těmhletěm jakoby lidem, nebo těm zvířátkům můžete dávat nějaký určitý věci a tím si třeba u nich děláte jako vztah s nima, ne jako že prostě budou vás mít víc rádi, jo. Třeba ona má jako ráda ty, vám má ráda oříšky, nebo žaludy to jsou, acorns, teďko nevím, že žalud. A já mám třeba jenom sunflower seed a takhle, takže bohužel jí nemůžu dát nic jako navíc, jo. Takže gif, jo, vidíte to, nemáme dostatek acornů, takže nemůžeme jí nic dát. Dobře, kolik vlastně bude stát další větší barák? Za 6000 upgrade house workbench, jasně. OK, dobře, tak beru. A co tohle ten team, we did it, jasně. A máme se ještě něco zeptat, co ještě, feel free to use the workbench, I've crafted you, jasně. I expect big upgrades around the island, aha, já, nic jiného? Prej, si používáme internet, se mi tady vyptává, zajímavý. OK, takže tady teda v tom baráku zatím teda nic řešit nemůžeme, protože 6000 opravdu teda jako teď nemám a nechce se mi to když tak do toho ani moc jako nějak reálně dávat. Místo toho tady radši asi spíš asi jako pokácím ty stromy, aby jsme získali teda nějaký konečně nějaký další bonusy. A mohli bychom se teda vrhnout dneska ještě na tu farmu, protože s tou farmou jsem tam teda jako viděl, že tam tady máme taky nějakou takovou novou malý zvířátko. Prostě chápem se, já nevím, jak jsem to změl jinak. Tak říct, že jo. Takže bychom se na to mohli kouknout. A jinak tady za 4000 můžeme upgradenout ty miny, tak bychom je teda mohli upgradenout, aby jsme se teda dostali potom taky nějak dál. Za 4000, jo, to vidíte, jo. A budeme tam mít teda i goldy a takhle. Takže by to mohlo být celkem fajn, kdybychom to takhle upgradenuli, ale uvidíme. Koukne nejdřív na tu farmu a možná ještě ten lumber. No ten ani nevím, kolik má stát za 3000. Pokud by byl lumber za 3000, tak bychom možná zkusili lumber. Přece jenom lumber by mohl být docela lepší, no, uvidíme. Sekám. Tady máme teda Lady Hops, jo. Tady teda z minula, to už jsme teda měli. A I knew I didn't need a parachute. Jasně, ale tady teda jsem nějak doskočila, divný. Máme se teda zeptat na něco. I was asked to help you about the farm. Protože mi možná může pomoct. To by mohlo být celkem fajn, že bychom vlastně nemuseli tady neustále u toho čekat, třeba by to dělala za nás. To by bylo parádní. My jsme furt neustále dostávali věci jako zadarmo. A máme dát track Harvest 30 Wheat Cropsu. O, pozor! Takže máme tady jakoby v podstatě takovýhle jakoby
jakoby quest vodní, že máme teda posekat 30 wheat cropsů, no, takže to by bylo celkem fajn, že kdybychom teda ten quest jako skončili, tak ona by nám třeba fakt jako potom pomáhala, to by bylo hodně dobrý, to by bylo hodně fakt dobrý, dobře, takže máme takovýhle quest, to je, to jsem jako celkem fakt rád, a možná bychom to tady mohli, aha, za 7500, kámo, no, tak to fakt jako nemám, 7500 dáců fakt nemám, takže to bohužel, nevadí, v tom případě, ale já budu muset teda hodně nějak dlouho tady asi jako zůstávat, aby jsme to teda tady takhle krásně dodělali a vlastně, jak to říct, donutili nám pomáhat, když to tak vlastně vezmu. Hele, vít, ano, tak, vít se nám tady poseká. No já jdu asi mezi tím teda nahoru, protože mám 5300, anebo uděláme ten mine. Možná ten mine by byl fajn, a tady mezi tím teda všechno to ještě na mineu, protože se bojím, že by se mi to mohlo potřeba jako zresetovat, tu zbyteční pointy vyhozený. Takže to radši namajnujem a pak si to necháme teda postavit zase, nějaký ten upgrade a bude to cool. Zatím musím říct, že docela máme jako dost těch peněz, nebo těch resursů. Že docela jako se až divím, jakože jak rychle to dostáváme. Takže hele, upgrade. Kámo, dobrý upgrade. Takže máme tady takovýhle krásný mine, kde už máme teda i gold, vidíte to sami. Kolik z toho dostanu? 600! A tady z tohohle velkého kamene. 300, no tak to je cool, to je cool. Takhle, 600 dalších. Čáte, já budu boháč. Lidi, já budu boháč. Reálně, tak to je cool. To se mi hodně líbí. A kolik je další upgrade? 8000 a získáme underground cave, jasně nějaká teda podzemní cavka, další gold orečka a major stone orečka, no, tak to bude ještě zajímavý, ty kráso. Na to se docela těším, ty, abych se přiznal, to ještě vypadá hodně zajímavě. No tady si jim seberu tyhle ty kouly a půjdem teda asi nahoru, předpokládám, abychom teda sebrali zase další wheat, aby jsme teda tý Lady Hops to tam dají krásně jako ukázali, jak to má teda dělat. A půjdem třeba když tak upgradenout možná ty stromy. Přece jenom se nám tam postaví další stromek, bude to fajn. Takže hele, teď to hezky posekej všechno, díky. Ano, parádička. No a já jdu nahoru, no. Pozadě, když to tak vezmu, tak jako nebude to zas tak těžký postavit jako ten upgrade toho baráku, jako to nebude vůbec těžký. Musím říct, že poslední dobou jako teďko tady jako dostáváme strašně moc velký upgrade, že úplně má šílim z toho. Nejdřív si samozřejmě posekáme stromy. Jeden stromek máme a druhý stromek máme a já teďko tady krásně aspoň upgradenu. Takže další za 2000 jenom. No tak to je cool. Hele, za 2000 další stromek, jo. O pozor, každý stromek to teďko má teďko takhle i ohraničený, kde vlastně on sám to, kde sám roste. Takže pro nás je to daleko jednodušší, že vlastně uvidíme, kde přesně ten strom je další, jo. Tak to je docela na jednu stranu dobrý. A jinak nechápu, že ten vozek, to je zajímavý. A jinak další upgrade je za kolik, Lumber Workbench? Za 2000 zase? Kupuju, kámo, kupuju. To je šílený, to mi neříkej, že takhle jako rychle můžeme dostávat peníze. Jasně, a vidíte tady předtím, že vždycky jako ano, tady kámo, tady roste pomeranč. To je cool, aspoň to takhle vidíme a vlastně můžeme si sednout? Nemůžu, já ti akorát procházím, no tak to je k ničemu. Ok, mám ještě 2700 a za 2000 můžu dát další strom. Kámo, já budu mít dneska úplně všechno tady nahoře hotový. Potted saplings, bigger trees, handmade wooden. Počkej, že budou větší stromy? Oh, cool, cool, ty krásy, je to velký jak nějaký, jak koukám na to. Dobře, Lumber Workbench, to už je za 4000, dobře. Budeme tady mít piknikový stůl, garden faucet, to nevím, co sakra je, outdoor furnace a wooden swing, to je nějaká, ne sklouzačka, no, prostě taková ta houpačka, jo, to jsem chtěl říct. No ale vypadá to tady velmi dobře, musím říct, že se mi to tady dost líbí, nicméně necháme to tady teďko tady schválně vyrůst, protože wow, opravdu se mi to tady líbí, vypadá to fakt pěkně. Nevadí, nicméně, my půjdeme teda zpátky na farmu, abychom zase zašli za tou Lady Hops a pokáceli tam zase nějaký ten wheat, aby jsme zase to tam jako dodělali. Přece jenom dneska bych chtěl právě teda ten quest dodělat a jsem fakt zvědavej, co vlastně se nám za to odemkne, protože já budu tajně doufat v to, že se nám za to odemkne to, že nám to tady bude takhle neustále sama jako kopat, jo. Nebo kopat, že nám to tady bude zpracovávat. To by bylo to nejlepší, co může být přece jenom. OK, a skočíme dolů rovnou a ještě vezmu tady samozřejmě nějaký ten mine, ať máme samozřejmě nějaký ty body navíc, jo. Ty kráso, čuště na to, jak se mi to tady nahoře rozrostlo, úplně šílený. Takže já můžu teďko vzít 5 stromů úplně totálně a budu z toho mít 5x400, no prostě docela dost, mě se nechce počítat, sorry lidi. OK, nicméně tady docela zajímavý, že to tady takhle jako krásně dostavený, jako je to třeba někde jinde, tak tady to není dostavený, což je docela vtipný. A tak nevadí, nebudu jim to tady jako hanit. Vypadá to tady prostě luxusně, musím říct, že tady ten ostrov se začíná opět totálně rozkvejtat, to je úplně šílený. Fakt se mi to strašně líbí. Nicméně jak můžeme teda i zároveň to tady upgradenout ještě jednou, takže máme 4 táci, ale pojďme to upgradenout.
Sovička! Kámo! Sovička tady přibyla nová, ale pozor! Počkej, jo, tady se nám to upgrade... Co se nám tady bude dělat? Old Lumber Workbench? This is nothing but you all is being used to house little baby ducky. Co? Nechápu trošku, ale vypadá to luxusně. Dobře, nejsme, pojďme si pokecat tady s tou sovičkou. Where is she? Co? Kde je kdo? Pojďme si s ní promluvit tady. I need to deliver this mail for me. What does... Komu chceš donést nějaký dopis? Počkej, ne. Chceš mi říct, že jsem teďko podělal deliver Hood's mail? Komu to mám ale já mám teďko blbej dojem, že jsem si pokazil ten quest s těma vítama. To se mi moc nelíbí, ty kráso. Já reálně nevím, komu mám donést tady ten mail. Jako fakt nevím. Tak já si myslím, že bych možná mohl dojít. Sovička druhá! Nějaká Bella! Nazdar! Okej, dal jsem jí teda ten dopis. A chceš ještě něco? Ne, evidentně ne. Nicméně dopis jsem jí dodal a to je jako všechno, jo. Já jsem čekal, jako, že se ještě jako něco stane, jo. Takže takový trošičku jako zvláštní. Ale dobře, no, řešit to nějak nebudem. Nicméně teďko si s tím můžeme pokecat. Complete. Oh, kámo, já dostal Acorn. Ten můžem dát dole. Jasně, a máme u nich zase nový questy. Tak to je paráda. Jako jestli budeme dostávat takovýhle questíky, tak to vypadá velmi dobře. To vypadá fakt velmi dobře. Tak se mi hodně líbí. Takže Little Bella, nebo Little Lily, sorry, GIF. Dáme jí teda ten Acorn. GIF? Ne, mám chce víc. Jasně, takže mám teda jenom zatím jeden, tak když tak potom nějak jako víc jich jí to samozřejmě dáme. Jinak, ale já jsem teda zvědavý teď tady na tohleto, jestli teda to teda jsem si to pokazil, tak je to fakt na prd. Ne, dobrý. Wow. Fú, já jsem se lekl, kámo. Já jsem se strašně lekl, protože jsem si myslel, že se mi to podělá a já že to budu muset dělat cívo znova. To by nebylo dobrý. Takže potřebujeme jich ještě dva. Takže to si myslím, že není žádný problém. Já si mezi tím tady takhle dole nakopu ještě nějaký kameny, ať máme nejvíc zase resursů, že jo. A půjdeme když tak teda potom jako se s ní pokecat. A doufám, že si myslím, že za to spíš jenom něco dostaneme, než že by za nás pracovala, jo. Když si takhle vidím, když jsme teďko udělali quest prostě pro tu sou a dostali jsme za to Acorn, tak si myslím, že tam za to taky jenom něco dostaneme. Nic víc. Ale tak jako co se dá dělat, jako aspoň doděláme questík takovejhle a budeme z toho mít třeba nějaký další resursy. Třeba za to prostě dostaneme trošičku víc něco, no. Uvidíme. Nebylo to tam nikdy psaný, což je škoda, že třeba nám to tam rovnou takhle nenapíšou. Dokážete si představit, kdyby nám tam rovnou napsali, že co za to dostanete, to by bylo daleko lepší, si myslím. A tak, co se dá dělat, že jo? Hele, takhle. Rovnou to pokácím, no, posekám všechno tady. Možná bychom si to tady mohli upgradenout, už máme to docela dost, hele. Takže complete. OK, 1000 resource pointů a jeden acorn. Jasně, takže máme dva acorny, ale můžeme si s ní zároveň teda znova pokecat. You've hardworking found just like myself, I will definitely be staying. Jasně, že jsme si vlastně s ní to, my jsme si s ní udobřili ty vztahy, v fouzovkách jako neudobřili, my jsme s ní neměli žádný vztahy, ale prostě má nás ráda a zůstane tady. Takže skvělý je, že zůstane na našem ostrůvku. Paráda, hele, za 7500 se tady můžeme upgradenout, pěkně. OK, máme tady teda nějaký takhle dřeva, dobře, to vypadá velmi dobře, to se mi líbí tady. A koukám, že nám tady začíná nárůst další víc, takže to je super, takže aspoň budeme dostávat zase další pointy z toho. A jinak Farm Workbench další za 10500, si tady můžete mít, máte tady další zase samozřejmě víc, ale už tady bude skleník a dokonce i ta, toho rajče nám tady bude růst. Vlastně tady toto, když si tak vezmeme, tak toto jsou jakoby, jak to říct, jsou to věci pro ten skleník, když to tak vezmu, jako jo, takový jako věci, které právě budeme potřebovat právě na tu stavbu toho skleníka, no. OK, tak to je cool, to se mi líbí takhle, že už to máme jako předpřipravený, když tak na příště, ale 10500 lidí, to je docela jako pálka teda, jako co si budem, nečekal jsem, že 10,5 táců takhle budeme muset jo lovit někde, ale tak, vodě, jako, já jsem v cajku, jinak příště bych to teda viděl na to, že bychom si hlavně postavili teda ten, tu možnost, kde můžeme teda chytat ty ryby, to by bylo celkem fajn, si myslím, a možná bychom ještě mohli zítra k tomu baráku a kouknout se, co tam teda jako reálně máme za nějaký questy a podobně, protože něco teda měli ještě ty sovy a podobně, takže já bych jim to chtěl vidět, nebo počkej, za kolik můžu upgradenout tohleto, za 8000, jasně, takže to ještě momentálně nemám, sice jsme měli předtím, ale teď to nemám, takže když tak ten mine upgradeneme později a uvidíme, no, hele, schválně, já jdu nejdřív k tomu baráku, tak co nějaký questičky tady, co, tady ten nemá nic, ona nemá taky nic, protože počkej, když máme, já už mám ty dva acorny, ne, stále máme málo acornů, takže nevadí, musíme dělat stále questy a za 6000 můžeme dělat zase další větší
větší barák. No, hele, necháme se to na příště. Necháme se to na příště, já jdu ještě kouknu na ty questy nahoře pro ty sovičky. A schválně. Do you deliver it? You have found her? Jasně. A Apology, stejně dokonce ještě má nějaký ona quest. On ne, ale ona má se mnou nějaký quest. Všech se vám na to zeptat. Počkej, ask. Něco? The letter? He was just getting hungry. Tak ne, jenom si se mnou chtěl pokecat. Já jsem čekal, že budu měl nějaký questíček, ale ono tam nakonec teda vůbec už jako nic není dalšího. Jako... Kámo, počkej, já že buď to můžu jenom takhle sebrat ty pomeranče a z toho mám 200, anebo ten strom pokácím. Aha, no, tak to je skvělý. Tak počkej, tak já teďko zkusím pokácit ten strom a kolik z něho dostanu? Schválně. Tak to mám takhle, ještě navíc můžu získat 200 další? Tak to mě teda mrzí, že jsem neviděl předtím, protože bychom získali ze stromu 600 a ne jenom 400, no. Jako hustý, no. Tak jako co ještě nenajdete, ty krása, docela jako zírám. No, a co tady ten strom? Nic, ne, to nic není. Ok, já myslím, když dneska ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jste like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Na začátek jenom musím říct, že ta mapa se mi fakt líbí. Nejsme ani v polovině, je to parádička. Tak jo, uvidíme se někdy příště a zatím. Čus.